Kategorie na 2000 metrů se startem v 15.15. Účastníci už jsou na ploše dráhy Mosteckého hypodromu, takže jenom v rychlosti startovní listinu. S jedničkou se představuje Io Wins žokejkou Kateřinou Hlubučkovou. Startovní číslo 2 má Jenny Walker a žokejka Ingrid Janáčková. S číslem 3 je na startu Loop Love, sedle žokej Petr Foret. Číslo 4 má Johannes Kepler a žokej Jiří Chaloupka. S číslem 5 nastupuje Private Ryan a Adam Florian. Se 6 je to Silver Prince a žokej Jan Rája. Číslo 7 má Dank Gia, sedle Basim Ferhanov. S číslem 8 je to Skyline Runner a žokej Radek Koplík. Číslo 9 nese Lingar a jezdec Radek Mann. S číslem 10 je na startu Ivnianka s amatérkou Denisou Sikorovou. A 11 má Matýsek a žokejka Vendula Korečková. 11členné startovní pole dnešního 4. dostihu ceny Darsalama, tedy dostihu pojmenovaného po vynikajícím svěřenci Arslangirije Šavujeva, vítězi grupy 1, vůbec prvním českém koni nebo koni v českém tréninku, kterému se podařilo vyhrát dostih této nejvyšší světové kategorie grupa 1. No a v době, kdy Darsalam byl na dostihové dráze, to znamená v letech 2004, 5, 6, tak byl Arslangirijem Šavujevem trénován právě tady na Mosteckém hypodromu. Také titulní stranu dnešního dostihového programu zdobí právě fotografie tohoto famózního ryzáka. V tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn starterovi, odstartujte 4. dostih dnešního programu cenu Darsalama rovinu 3. kategorie na 2000 metrů pro 3leté a starší koně. Dráha Mosteckého hypodromu měří 1800 metrů, takže start dostihu je 200 metrů před cílovým mezníkem přímo v cílové rovině před diváckým sektorem. Byl dán pokyn k zavádění koní do startovních boxů jako první s pětkou Private Ryan a jezdec Adam Florian, jako další trojka Loop Love, zástupkyně letos úspěšné stáje Lokotrans v sedle žokejí Petr Foret. S číslem 1 je v boxe Klisna Io Win a žokejka Kateřina Hlubučková, s dvojkou vstupuje do boxu Jenny Walker, kterou povede žokejka Ingrid Janáčková. Také 4 Johannes Kepler s žokejem Jiřím Chaloupkou už je v boxech. V tomto dostihu budou dva koně útočit na završení čistého hetriku. Nastupují po dvou předchozích vítězstvích. Jedním z nich je 6 Silver Prince a druhým 9 Lingar. Sedle Silver Prince vítěz předchozího dostihu Jan Rája, sedle Lingara jezdec Radek Mann. Do boxu mezi tím vstoupili Skyline Runner, který byl mezi květnem a červencem tohoto dostihu rekordmanem zdejší dráhy na trati 2200 metrů. Při minulém dostihovém dni mu ten květnový rekord sebral Pepa Havel. Sedle Skyline Runner žokej Radek Koplík, sedle Ivňanky amatérka Denisa Sikorová. V boxech už je také 7 Dank Gia, jediný kůň ve startovním poli tohoto dostihu, který dokázal tady v Mostě vyhrát 2 dostihy. Sedle Basim Ferhanov. V boxech už i 9 Lingar s Radkem Manem, vstupuje 11 Matýsek s Vendulou Korečkovou a také 6 Silver Prince, žokej Jan Rája z konstrukce boxů. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl 4. dostih dnešního programu cena Darsalam rovina 3. kategorie na 2000 metrů odstartován. Po startu zatím nikdo
nespěchá dopředu, čekal bych tam Skyline Radra, zatím je tam Johannes Kepler společně s ním Private Ryan, dále potom Lingard, naopak Skyline Runner, ten je v této fázi dostihu zhruba na 6. 8. pozici. Jestli si našli pozice před prvním spodním obloukem mosteckého hypodromu, Tempa se chopil Johannes Kepler před Private Ryanem, na třetí pozici se posunula Dangy a čtvrtá drží bariéru Iovin. Za ní pak ve středu pole na páté pozici Luplav, vedle ní zvnějšku Lingard a Ivňanka. Ve středu pole je tam také Silver Prince, za ním následují Skyline Runner, Jenny Walker a pole uzavírající Matýsek. Koně vyběhly naproti lehlou rovinu. Do cíle zbývá 1200 metrů a tempo dostihu diktuje žokej Jiří Chaloupka ze sedla Johannese Keplera. Vedle něj ve druhé stopě se přidává Private Ryan s Adamem Florianem, úřadujícím českým žákovským šampionem, nyní už ale jezdícím s jezdeckým titulem. Už v červnu dokončil dostihovou školu. Na třetí pozici za touto dvojicí je tam potom Dank Gia s Basemem Ferhanovem. Za nimi následuje čtvrtý Johannes Kepler, na čtvrtý Silver Prince. Na páté pozici je tam za ním Lingard, dále pak ve středu pole Iovin společně s Luplav. Dále je to Skyline Runner Ivňanka, na předposlední pozici je v této fázi dostihu Jenny Walker a pole stále uzavírá Matýsek. Koně už v horním oblouku mosteckého hypodromu, do cíle zbývá 600 metrů. Na špici dostihu se posunula Dank Gia s Basemem Ferhanovem, na druhé příčce průběžného pořadí je to teď Private Ryan, třetí je tam vnějškem Lingard, koně budou točit do cílové roviny, posledních 400 metrů do cíle Dank Gia teď odskočila soupeřu, má náskok asi 4 délek, na druhého Private Ryana, na třetí pozici se ještě drží na bariéře lídr první poloviny Johannes Kepler, ale z vnějšku přicházejí Lupla, Silver Prince, snaží se i Lingard. Úplně vnějškem Jenny Walker, ale Dank Gia 100 metrů před cílem s velkým náskokem v čele dostihu a tento dostih vyhraje, bude to třetí vítězství Dank Gia na mosteckém hypodromu. Dank Gia jasně první, druhá Luplav, třetí buď Skyline Runner nebo Silver Prince a pátý Private Ryan. Viděli jsme dnešní čtvrtý dostih cenu Dar Salama, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila klisna číslo 7 Dank Gia s jezdcem Basemem Ferhanovem.